行。Zprávy vlastně se vymažu, tak já už by ho nenajdu. Jo, aha, on si ubral hápka. Kamufláž se mi nějak nelíbí na tom, na té 705. To banáne, teď jsem našel, jak je Jack Panzer model, tak jsem našel model toho. Co to znamená, já jsem Include se. Našel jsem něco jak S-tovky, ale flak S-tovka normálně. Vypadá tak odporně. Ve, tam je tolik tanků. Já jsem dostal vážně munici od osmičky, já si prdel. Cože? Já jsem cinkl právě lovečku do vany. Mě prostě dá osmička munici. Ech jo. Ty mohla dát munici? Já to 705 fakt nehraju, to je strašný trash, ty vole. Mi poškodí na první ránu amo a Char Futur ho dodělá, kripl. Já se asi nemůžu trefit, jo. Na to 705 kašlu, to nemá prostě nic, to je sračka. To je sračka tank. Trash, nemá to, to. Hlavně, že to má propancíř, to má nějaký bod. A když to máš ty, tak buď to dostaneš munici, nebo tě probíjí do toho. Jeden z našich pásů je zničený. No ale jsou to. Nemůžeme dál. Grill, pás. Tak to já budu normálně jezdit předkem, já se s tím nebudu uhlovat s tím tankem. To se nedá. Hele, grill mě zkouší na to samé místo jak tebe, banáne. Pás jsme spravili, můžeme pokračovat. Je smutný, že mě Char Futur do toho sidescrapu stejně probil, to je právě že podezřelý. Když to mám nauhlovaný. Já už tam a zmizli, už tam nikdo není. Přibyl zpátky nápad. Na, guard. 705 už nehraju. Už ne, už to nechci. Jeden z pásů je rozbitý, nemůžeme se odpěnout. Trefa do červeného. Tak jo, moje dělo. Zasáhli nám tělo. Můžeme pokračovat. Ústup! Ještě jeden takový zásah a je po nich. Jak trápá teďka na mě? Čili ty hečka, to je... Nemůžeme dál. Akce může pokračovat. Máme je. Nemůžeme se ani hnout. Jedna z našich palivových nádrží se protrhla. Dochází nám palivo. Opravili jsme pás. Máš tak krásně přeuhlovaný ty šašky prostě. Náhle prošla přímo skrz. Zabili nám hlíče. Zastoupíme ho, ale nebude to nic. Z pásů je rozbitý, ty jsi úplně stejně naulovaný jak já a on tě stejně tu munici prostě nedá. Já tam mám ještě naschval ten perk, ne lovečko si řekne, dám ti munici, protože ještě jsem polá. Ještě takový zásah a je po nich. Jeden z našich pásů je zničený. Nemůžeme dál. Ty vole! To lovečko má aimbot. To není možné, že to zapálilo, když nemáš palivovku.
Jackbana nešla vůbec vidět. To nechápu. Brané. Já jsem nasinkal 8800. Ale můžeš se kouknout na tu věž mojí, to je hrozně reálně, jak to lítá. Ach jo. Jo, já jsem ho viděl. Jako ono je to vtipné, že ona není mimo tank. Santo? Strašný. Kde zase je? Nevím. Neberu to, radši budu hrát 277. Tam má aspoň trochu pancíř vepředu na věži. Než šítovou 775 kde dostaneš munici úplně špatně. Nebo radši E4, to je ještě lepší stavě. Má aspoň něco. No, teď E4 se vylepšili všechno, takže vlastně z E4 je teďka dobrý stroj zase. Po 5 letech. Jo, vlastně na tu E4 mám ten 3D styl, ani o tom nevím. Já jsem to úplně zapomněl. Ne. Ta loďička, ta fíky. To už jsem na hodně hráčích neviděl, ten styl. To dívej, ten drill se kouká. Já se na to dívat nebudu. Stejně to prohra, tak to je jedno. Já jsem dostal velkou ráži. Úplně skoro za nic, když já jsem jenom cinkal, já jsem nic nenastřílel. Jasně. Já jsem prý nastřílel 4700. No právě, protože naši nevstřílel nic, že jo. Nic nevstřílel nejvíc, když mi nějaký bot s lovečkem dá ammo.